Při požáru bývalých mochovských mrazíren ve středních Čechách unikají jedovaté látky. Lidé z okolí mají zavírat okna a nevycházet ven. Impulzu to právě řekl František Bouček z obecního úřadu v Mochově. Na nebezpečí upozorňují i naši dopravní agenti. Sloup hustého dýmu je podle nich vidět z několika kilometrové vzdálenosti. Prosím redakci o rychlou pomoc. Je potřeba informovat obyvatelstvo o tom, že kromě toho, že tam hoří polystyren, že jsou tam zbytky chlorovaných uhlovodíků, můžou dávat za vznik taky dioxinům a různým nebezpečným látkám. Jsem v oboru spalování odpadu, soudní znalec. Katastrofa, mrak vidět několika kilometrů, všichni opatrně a zavřete ty klapky, ať se tady neudusíme. Mluvčí středočeských hasičů Lenka Kostková Impulzo řekla, že na místě zasahují hasiči v dýchacích přístrojích. 15 jednotek. Jak se jim bude dařit oheň zvládat, uslyšíte v dalších relacích a dočtete se na našem zpravodajském webu www.